Nazdar, bambiňáci, sledujte další pokračování s Tučňákem v kuchyni. A dneska jsem si pro vás připravil super špičku Lamborghini. Máme nový merch. Vidíte to, jo? Super špička Lamborghini. A dneska jsem si pro vás připravil žebra z divočáka. Dlouho jsme neměli zvěřinu. Tak se pojďte na to podívat. Takže žebra si jdeme připravit, dneska budeme používat tuto ty ingredience, sůl, pepř, mám tady koření namíchaný, dižonská hořčice, feferonka a cibule. Med, jenom napotřít, nedělám to složitý, dělám to tak akorát, aby si to mohl každý udělat. Každý like, prostě bom, koření budete mít napsáno dole pod videem, všechny ingredience budou dole pod videem, takže cokoliv a jdeme na to. Začínáme žebra vždycky se sloupné blanka, tím se začíná jako první, nezapomeňte na to. Nasolíme to. Jo a můžeme ještě když tak potom pod ty žebra dát cibulku určitě a můžeme tam dát i jablko. Potřebujeme dižonskou hořčici. Jo, je to dižonská hrubo s feferonkama trochu. Takže vlastní zkušenosti docela dobrý, hrozně mi chutná ta hořčice. Takže to budete mít v popisku, co tam šlo přesně za koření, určitě tam byl jalovec, pepsul, kmín, hlavně kmín, ten je důležitý. Takže sušený česnek jsme dávali. Trochu olejíčku, extra virginek. Tak, ten samý proces. Nějaká zeleninka, nějaký pivíčko k tomu, protože pivíčko je třeba k tomu. Takže to znáte, ne? Super špička Lamborghini, jak to jde. Bomby a pecky, ne? Přece. Takže. Tak, nasypeme. Vemu cibul, vemu jabko, rozkrájem na kolečka, položím a na toto dám. Na to dám ty žebra, dám to do papíru, přetáhnu to alobalem a rovnou na oheň, rozděláme oheň. A jdeme na to. Tak, žebra máme připravený krásně. A jdeme na to. Jablíčko. Cibulka. Zase jabko. Jdeme jabko. Cibulka. Cibulka. Tak, na to nastrkáme takové ty feferonky. Tak, ještě takhle nahoru. Dáme jablíčko. Doufám, že se vám líbí nový merch. Říkám, jak říkám, je to na objednávku, kdo bude chtít, dejte mi vědět, napište mi dolů do komentáře, jinak můžete sledovat na Facebooku, na Instagramu, takže odběry a lajky doufám, jako jaký jo, taky jo, je třeba tam nějak to tam naházet, aby to tam bylo prostě, aby měl tu motivaci pro vás točit takovýhle bomby prostě jo, to je třeba jo, jdeme se vracet k tomu vaření, čup, takže takhle. Trochu olejíčku dáme. Tak a zavíráme ten. Tak. No, takhle to uděláme. A pak to dáme
do alobalu. Tak si dáme kátrovačku. Takže chvíle bomby jedeme. Takže nějakých 40 minut. Po 30 minutách jsme otočili. Necháme nějakých 20 minut a rozbalíme to. Takže ze zbytku toho koření nám to přišlo takový vlažný. Takže jsme to rozředili, dali jsme volej, dižonskou hořčici, sůl, peps, trochu pivíčka a med. Od každého tak 2-3 lžíce. Ideální stav. Uděláme takový mazání na to. A vyladíme, úplně jsem říkal, co s tím kořením, když to máme připravený. Že by to byla škoda, jo? Že k tomu jste udělali takovýhle, všechno to budete mít v popisku, takže super. Zbyly brambory do popela. Jen tak do popela. Máme to tam, necháme to tam. Ty se krásně udělají tomu. Jo? To cítili, jak to voní. Potřebuje tou čalamárou, co jsme udělali z toho zbytku. Ještě bych je necháme do pec, uděláme do sklota a pak je dáme do šachty. Dali jsme tam divoký brambory rovnou do ohně. Takže dneska to je takový speciální díl. Všechno jsme to dodělávali vždycky na poslední chvíli. Ale doufám, že to bude chutná, že to bude dobrý a byste to cítili. To je úplně nevídaný. Tak tam dám tu čalamáru. To by bylo, aby nebylo. A podívejte se na to, vypadá to celkem slušně. Počítám ještě nějakých 4 hodiny, 15 minut a jdeme do šachty. Tak a jdeme to vyndat. To je špička. Tak tuto je špička. Tak tuto je úplně super. To jsou žebra od divočáka. Je to nějaká zvěřinka. Dáme si k tomu ten sosík tady ten. Tu parádičku k tomu s jablkem. Teď jdu taky ochutnat, já? Témla skanda. Novej med, podívejte se na něj. Kdybyste něco chtěli, napište mi to dole do komentáře. Sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, na YouTube kanále. Teda to je materiál. To je dobrota. Ale jak to jde od kosti. To je nádherný. Povedli se. Co pak kamera tady na tom? Ten nám to řekne všechno. No. Doporučuju všem. Jestli máte kamaráda,
a jinýho, ať vám zabije prase a jděte do toho. 40 minut až 50 minut v alobalu a pak čtvrt hodiny 15 minut z obou stran. Takže... Připadám si jako ve středověku. Jak to můžeš brát těma rukama, že jo? No, to nejde jinak jíst než takhle. Přesně. Maximálně to ještě zalejt pivíčkem. Vychod ještě nenej, že zděláš všechno. Beru jí, tak jí chutne. Takže se mějte se doopravdy všichni krásně, buďte na sebe všichni opatrný. A já to tady dávám do šaky. To si tam dej. A čau. Bambino! Yeah.